Ahoj holčičky, ahoj kluci. Vítejte v kouzelné školce. Teda já se na vás tak těšila, že jsem nemohla ani dospat. Včera jsme si ani nestihli říct, jak jste se měli o prázdninách. No, konec konců, kde je František? Františku? Franto! Ahoj, Majdo! Františku! Majdo, proč tady tak křičíš? A co tady děláš? Co bych tu asi dělala? Kouzelná školka začala. Prázdniny skončily. Prázdniny jsou opravdu pryč. Ale když já mám ještě spoustu plánů. Nestihl jsem všechno, co jsem chtěl. To asi každý, ano. Majdo, a proč nemůžou být prázdniny pořád? Proč? Protože to by znamenalo, že se zastavil čas. Ty by si zůstal ve fanfárii, nebo se mnou ve vesmíru. A vůbec bychom se nedozvěděli, jak moc děti přes prázdniny vyrostl. Tak to ne, Majdo, to bych nechtěl. Je, a myslíš, že jsem také vyrostl? Nemůžeš mě změřit? Počkej, jo. Zajímá mě, o kolik jsem vyrostl. Ano, běžím. Tady mám metr, ano, metr skládací. Ano. Doufám, že mi bude stačit. Ale přesně, tak kolik Majdo, přes přesně. Přesně. Uh-huh. Ale jo, no, kolik? Františku, vyrostl jsi asi o takovýhle kousek. Juhu, tak to tě za chvíli doženu. No. Ale já jsem na tebe o prázdninách myslela a přinesla jsem ti taky dárek. Je, to je legrační. Já mám totiž taky dárek, Majdo. Já ti ho dám první, ano? Tak jo, dárky ty já moc ráda. Prosím, tak je pro tebe. Našel jsem ho v lese, ale nevím, či je. To já úplně nepoznám. To jsou krásná peříčka, já taky nevím, či jsou. Ale já si je dám na parádu tady takhle za klobouk. Sluší mi? Jsi jako indiánka. A teďka můj dárek. Podívej se. Nazbírala jsem v lese borůvky a udělala jsem ti z nich marmeládu. Marmeláda, ňam, tu já mám nejradši. A úplně nejvíc je nejlepší marmeláda, víš na čem? Na čem? No? Na chlebu s máslem přece. Přece na palačinkách. A kdybych moc pěkně poprosil, Majdo, no. A trochu ti i pomohl. No, nevím. Neudělala bys alespoň jednu palačinku, prosím, ňam. Víš, já jenom kvůli tomu tvému dárku, abych ho mohl ochutnat, víš? Ale to víš, že jo. Palačinku ti udělám. Chceš? Tak já si asi běžím pro zástěru, no. Výborně, a já běžím pro vařečku. Na Františka čeká palačinka a na vás první pohádka. Ty palačinky s borůvkovou marmeládou byly ňam. Jenže všechna marmeláda došla. No, tady došla. Já jsem ji všechnu zbaštil. A nenechal jsem vůbec na ochutnání Filipkovi ani Fánince. Tak se teď trošku stydím. A chci, Majdě, nazbírat další borůvky na marmeládu. Ale žádné tady nejsou. Ach jo. Léto končí a v lese už asi vůbec nic neroste. Ani houby. Ach jo. Juhu, našel jsem hříbek. Z hub se přece dělá smaženice. Takže by Majda místo marmelády udělala smaženici? Jo, to je dobrý nápad. Ale potřebuju těch hub víc. Tak, a teď jsem našel tu největší houbu na světě. Největší houba a malý skřítek. Ale já ji utrhnout dokážu. Tak, houbičko, pojď, bude z tebe smaženice. Cože si to říkal? Nic. Já slyšela něco úplně jiného. Opravdu? To si, houbičko, asi slyšela špatně. Ne. Neříkal jsi smaženice? Ne. Nikdy. No dobrá. Tak co tady děláš? Já prosím, já hledám borůvky. Mladý muži, tak to mě tedy nenachytáš. Borůvky už dávno nerostou a já nemám ráda lži.
Já jsem, prosím, Skřítek, František, z kouzelné školky. Dobrá, Františku. A co to máš v tom košíčku? Ukaž. No tohle. Já jsem nechtěl, já nerad. Františku, víš, co je to za houbu? Já jsem opravdu nechtěl. Už to nikdy neudělám. To je dobře. Ta houba je totiž velmi jedovatá. Kdyby si ji snědl, mohl by si se otrávit. Víš, Františku, já už rostu v lese velice dlouho a dobře znám všechny houby. A moc dobře tedy vím, že ty nejdobřejší, nejlepší a hlavně nejkrásnější jsou ty, co mají červené kloboučky s bílými puntíky. Je, to jsem nevěděl. Aha, tak děkuji za pomoc. Rádo se stalo. Takže dobře sbírej. Bílými puntíčky. Dobře. A někdy zase na viděnou. Rád jsem vás potkal. Bez vás bych to nezvládl. Teď už všemu rozumím. To mám ale štěstí, takže sbírat červené s bílými puntíky. Jestli bude smaženice tak dobrá, jako je krásná ta houba, to si Majda pochutná. Tak hurá sbírat houby a vy hurá na pohádku. Smaženice z těchto nádherných puntíkatých houbiček bude vynikající. Majdička bude koukat, co pro ní mám. Majdo, mám tu překvapení. Je, tady něco krásně voní. Viď? Já jsem šel na borůvky, ale ty už nerostou. Tak jsem nazbíral houby. Ty umíš sbírat houby. Teď už jo, potkal jsem v lese hodnou houbu, která mi poradila a všechno mě naučila. No, tak to musela být moc hodná houba, tak já se do toho pustím, protože voní to úžasně. Hele, a jak vypadala ta houbička? No, vypadala úplně jako tahle, jako ta houbička, jenom velikánská, měla takový červený klobouk s puntíky. Červený klobouk? S puntíky? Ano. Takhle vypadala ta houba, co ti radila? Ano. A z které si udělal tu smaženici? Ano, ty jsou prý nejlepší. Františku, nemůžeš věřit hned tak někomu, koho neznáš. Tohle to je muchomůrka červená a je velice jedovatá. Ona tě chtěla otrávit. Ale vždyť ta velká muchomůrka byla na mě moc milá a radila mi. No právě. Hele, říkala jsem, nevěřit nikomu. Nikomu, koho neznáš. A tohle to budeme bohužel muset všechno vyhodit pro jistotu. A vy si pamatujte. Sbírání hub je veliká zábava. Ovšem, sbírejte jenom ty houby, které dobře znáte. Nebo se poraďte s někým. A když si nejste moc jistí, tak ji radši nechte v lese. Dobře, takže když houbu neznám, tak ji neseberu. Tak, přesně tak. No a my se uvidíme zase zítra. Do té doby se mějte krásně. A fanfárově. Ahoj.